Musíme ovládnout jejich základnu! Zrychlete! Útočná jízda! Zrychlete! Veliteli! Útočná jízda! Rychle! Útočná jízda! Útočná jízda! První krev pro Alexandra! Spěchejte! Útočná jízda! Rychlý pochod! Útočná jízda! Jízda klín! Útočná jízda! Zrychlete! Útočná jízda! Útočná jízda! Zformujte klín! Rozkazy! Jízda klín! Utíkejte! Rychle! Spěchejte! Zrychlete! Zrychlete! Útočná jízda! Rychlý pochod! Útočná jízda! Rychlý pochod! Rychle! Útočná jízda! Útočná jízda! Bojujme společně! Útočná jízda! Utíkejte! Útočná jízda! Rychle! Útočí na naše jednotky! Útočná jízda! Rozkazujte! Rychlý pochod! Takhle je! Smrt! Podle rozkazu! Spěchejte! Rychlý pochod! Zničit! Útočná jízda! Rychlý pochod! Pohotovosti! Rychle! Do útoku! Útočí na naše jednotky! Zničit! Jsem s vámi! Bojujme společně! Sformujte klín! Rychlý pochod! Udeřte na ně! Útočná zadržte jízda. Je! Zdrčte je! Spěchejte! Kovadlina! Jistě! Do útoku! Roztrhejte je! Za mnou! Jsem s vámi!
nevlastní sestra byla zabita. Do klínu! Udeřte na ně! Rychle! Spěchejte! Rychlý pochod! Rozkazy přijaty! Do útoku! Spěchejte! Rychlý pochod! Jízda! Klín! Smrl! Roztrhejte je! Rychlete! Útočná kovadlina! Rychle! Útočná jízda! Spěchejte! Útočná jízda! Útočná jízda! Do útoku! Útočná jízda! Bojujme společně! Bojujme společně! Do útoku! Rozdrťte je! Zničit! Přišpendlete je! Rychle! Roztrhejte je! Zadržte je! Zrychlete! Útočná jízda! Do útoku! Provádíme rozkazy! Utíkejte! Váš rozkaz! Za mnou! Útočná jízda! Udeřte na ně! Římský zrádce zemřel! Za mnou! Útočná jízda! Neprodleně! Zničit! Kovadlina! Do útoku! Smrl! Rychle! Do klínu! Rychle! Spěchejte! Jsem s vámi! Rychlete! Do útoku! Zadržte je! Útočná jízda! Zničit! Rychlý pochod! Útočná jízda! Rozdrťte je! Útočná jízda! Udeřte na ně! Útočná jízda!
Zrychlete! Roztrhejte je! Smrt! Útočná jízda! Spěchejte! Vojenecké jednotky! Utíkejte! Vynáším vám vítězství!